padnul mě dron někde v tamhle těch kopcích. Vidíme podle kompasu, kde je. Je přímo před náma, tamhle někde. A vypadá, že bude spíš nahoře. Tak si myslím, že máme o dobrodružství na dnešek připraveno. No. Bude to zážitek zase, no. Ale bohužel během hledání bylo ztraceno GoPro. Hledali jsme asi 2 hodiny a nenašli jsme. No, bylo ztraceno. Michal ztratil a teďka teda poprvé žádný srandičky, protože to je vážné. A nepočuj svoje GoPro a nepočuj, protože takhle to pak skončí. Maďaři. Průvodce. Koukal, co průvodce. Máš za auto. No, průvodce. Taky se nás natáčej. A novýho. Ten jde taky s ním. No, tam je dohled. To fakt to je průvodce. To je průvodce. To jsme vlastně my. No, za 10 let. Tyjo, těch je. To můžu chcípnout motor. A takovouhle skupinu bych nechtěl, no. To je hodně už. Je to dobrý, potkáváme i lidi, kteří nejsou albánský, no, ale... Maďaři. Maďaři. Němci si s náma povídat nechtěli, turisti, a Maďaři jedou spát tam, odkud my jsme odjeli, no. Tak snad příště. Bye. A tam je ten most tady. Že mu to jako taky budeme zastávat. Tam ten couve, to se natáče. Tak já to můžu dát k ním, tady. No. Po cestě jsme našli krásný most, pravděpodobně je řecko-římský, tak se jdem zkusit, jestli se na něj vůbec dá dostat, protože už je hodně nepoužívaný, ale je opravdu hezký. Takže se koukněte na záběry naše a uvidíte. Tady je most Kadiu a u něho jsou přírodní prameny. Celkem zde vyvěrá 6 přírodních pramenů s teplou termální vodou, která dosahuje teploty 22 až 28 stupňů. A vzadu za mnou ty obrovské hory, to je pohoří Nemerke. Takže při koupeli se vám nabízí nádherný výhled na tady to pohoří a pojďte si to s náma užít.
Albánci využívali zdejší skály jako skladiště munice a celý průsmyk byl opevněn. Vlastně podél průsmyku se nacházejí ještě dvě jeskyně, které byly využívány k vojenským účelům. A přímo dole u mostu je vlastně starý bunkr. Po takovýhle pěšince, ale dá se k ním dostat, ale nic zajímavého tam není. Ty zasněžené vrcholky, co máme vyfocený, tak jsou přes 2000 metrů vysoký, no. Takže je to tak, v květnu bejvá ještě nad těch 18-2000 sníh a někdy cesty neprůjezdný, pokud tam vůbec jsou. Je to 2200, 2400 a sněhu tam je mrak. Jsme na krásném kempingovém místě. Lukáš se tam svítí v autě červeně, ono to není moc vidět. Je tam takový červený. No a já dneska spím ve stanu. Jako každý den, no je to stejný. Lukáš má to pohodlí, to nejlepší. A já vlastně od píp to nejhorší. Život je těžký. Život je boj, tak ahoj. Spadnul mě dron někde v tamhle těch kopcích. Tam naproti, jo? Jo. Aha. No. Tak až tam budeme někde pípání. Tak ho jdem hledat. Jdem ho hledat, no. Berem vysílačky, lano vememe asi. Jestli se bude někde muset ze svahu a jdem, no. Ale já jdu napřed. Michal je takový bezradný, že si myslí, že ho nenajde, ale to už se nám několikrát stalo, ale uvidíme, no. Je někde prejít tam v těch kopcích. Od nás 432 metrů, máme signál, víme podle kompasu, kde je. Je přímo před náma, tamhle někde. A vypadá, že bude spíš nahoře než dole. Tak si myslím, že máme o dobrodružství na dnešek připraveno. No. Bude to zážitek zase, no. Nebudem stíhat kvůli tomu. Bude někde tady v těch svazích, tak hledáme cestu, kudy bychom se vydrápali nahoru. Protože tady jsou všude takovýhle strmý výstupy, no. Tak zkusíme popojít a jít pak tím lesíkem, ale je hodně mokro. Tak to bude klouzat a budeme jak prasátka, viď? Přemýšlím, jako jestli chceš se mnou, víš? Jako dokumentarista bych měl. Oh.
No, on jako takhle. Ale tady se to... Tady bude nastoupit asi. Tady je nástupní stanice. Tam vypadá, že je tráva. No, když mám signál. A když bude tamhle, tak ho prostě neslyšíme, že? Ale může pípat. No ale zase zbytečně dlouho, víš? Tak já ti to pustím, jo? No. Ať jsi spokojený. Tam. Začni se moc drtat do stromu. Kdybych jako dál za mnou víc. Se nestih. No, se ještě stane parka. Tady jsou trny, víš, dost. Já už se tady objevil. Spolu se do té džungle nevejdem, tak jsem Michala nechal jít samotnýho a jsme ve spojení přes vysílačku. Takže čekám, jestli drona najde, říkal, že dochází baterka, což je zvláštní, protože dron zlítal s plnou baterií, ale možný je všechno, tak držím mu palce, ať ho najde, protože my jsme už nic nenatočili. A máme před sebou ještě Canyon 8, máme před sebou Gulagy, máme před sebou ještě spoustu tras a cest, které bychom chtěli z dronu natočit, no a pokud přijde o tu příležitost, tak to bude docela smutný. Tak uslyším pípání, postupuju nahoru. Vypadá, že je někde nahoře, ve větvích, tak uvidíme, jestli spadne. Díky za info a držím palce. Tak evidentně se situace vyvíjí příznivě a akorát, že je ve větvích, no. Tak otázka, jestli když zaklepe stromem, tak jestli spolu s těma kapkama spadne dron. Jak se situace vyvíjí? Mám ho a říkal jsem to do kamery. Paráda, dobrá akce, gratuluju. Budeš umět najít sestupovou cestu dolů, nebo tě mám nějak křičet, abys věděl? Tady jako jsem narazil na kozí stezku, jakože opravdu asi, nebo něco tady chodí, tak uvidím, kam mě to dovede. Tak opatrně na bobky, ať se nesklouzneš. Teda po té cestě spíš dolů, než nahoru. Jo, takže já můžu vlastně sestupovat klidně dolů. Dělat oběd. Tak jo, tak já počkám na cestě dole, jo? Klidně se tam běž. Jako, když tak ti to zavolám. Kdybych si něco zlomil, tak to uslyšíš, jak budu řvát, to uslyší všichni. Když jsme neslyšeli pípat drona, tak neuslyším ani pípat tebe. Ale jdu teda k autu, jo? Potvrzuju. Tak počkej, zkusíme to, jo? Jestli mě uslyšíš chválně. Slyším, halekáš, a seš jakoby nalevo ode mě od svahu. No víc nalevo jsem musel, no. Jak kdyby nad tím vybetonovaným můstkem, jak se přejížděl, bych řekl skoro. Jo, tak nějak jsem to i odhadoval ze spoda. Tak najdi kozí stevsku a sejdem se u auta. Jestli nám tam krávy nesnědly jídlo, tak se ještě najíme. Good job, a jdem pokračovat ve standardu. Jdeme dělat prusery nám. Jak tak nad tím přemýšlím, a prší, tak ta mačeta by se do toho základního vybavení docela i hodila. Ale kluky, měla se vypadat mobil z kapsy. Ne. Jako fakt, ale nevím vůbec kde. A jsi si jistý, že jsi zabral? Jo, no to nevím, no. Oh.
pokračujeme tady tou neprostupnou v vozovkách džunglí a už jsem dole naštěstí. Cože, spadnul jsi nebo co? Slyším, jak běžíš, jsem těsně nad tebou. Běžím dolů, no. Teď, když se zastavíš, tak jsem nad tebou, ale... Tady jsou ty strmý svahy teda. Spadnul jsem a útrh se drží jak na GoPro ten jakoby spodek, ne magnet, ne to. A GoPro nevidím, ale bude tady někde. Tebe vyslal do džungle. A je to natočený, jak jsi chtěl. Je zase kajíčka, to není možný. Kolik už pádů bylo? Byl první a jak jsi řekl, ať to natáčím, tak jsem dnes GoPro v ruce zapnutý. Tak v tom jsem, jakoby ve starém korytě. Aha, hele, tak to by teoreticky tady usí jedno koryto takový malinký. Ty nemluvíš do vysílačky. Že tady usí malinký koryto jedno. Tady. Nejde, tady listí, no. Ale dolů nepadalo, to jsem se koukal. Tady, kde se musí koryto? Jo. A nepůjčuj svoje GoPro a nepůjčuj, protože takhle to pak skončí. Jsem akorát DJI držák utržený. No a až najdeš GoPro, tak zjistíš, že jsi ten mobil fakt ztratil. Víš, že jsem nahoře a nechci se mě dole, že pak už se sem nevyškrábu, když nebude dole. Jasný, no. No a ještě hledáme to druhý GoPro, no. Takže operace hledání dronu se zdařila, ale bohužel během hledání bylo ztraceno GoPro. Hledali jsme asi 2 hodiny a nenašli jsme. No, bylo ztraceno. Michal ztratil a teďka teda poprvé žádný srandičky, protože to je vážný. Takže je tam GoPro 11, funglovka s 3/4 roční zárukou, 128 GB karta, dáme vám GPS ohřadnice a můžete ji hledat. Jo, je vlastně vodotěsná, takže určitě i kdyby příští rok jste se měli, tak tam bude. Kdybyste ho našli, tak jenom zašlete záznamy a jinak si ho, co můžou? Asi nechat, nechte si ho. Takže štěstí přeje hledačům. Takže uděláme soutěž, kdo najde GoPro. Tak, 3, 2, 1, hledáme! Tak ho trošku vyčistíme. A vlastně jediné, co se mu stalo opět, když byla větší havárie, než jen, že nám spadnul, tak je bez ztráty kytičky. Tak se nepodíváme zblízka. Jako na to, co to je, za nejlevnější strajdu, která jde použít, tak vlastně... A vrtulky? Vrtulky, ty to trošku schytaly, no. Trošičku. Tak ho vyzkoušíme, no. Vyzkoušíme. Takže, aby toho nebylo málo, že jsme ztratili dron, který jsme pak našli, že jsem ztratil GoPro, který jsme pak nenašli, tak jsem potom měnil vrtulky na drona a nějakým způsobem jsem je tam dal opačně. Dron zlítnul, seknul mě do prstu, není to teda vidět, a přišli jsme o další sadu vrtulek, takže tam dáváme po poslední vrtulky a doufáme, že to bude jako v pořádku. No on jakoby vzlítnul, ale vzlítnul dolů, že jo, k zemi, no, takže pak jsou takovýhle vrtulky, no. Od auta se vydáváme ke starému mostu a k nějakému kaňonu, kde by měla týct voda. Michal to tam proskoumal dronem, takže záběry teďka vidíte. A za chvíli uvidíte záběry přímo z místa. Vem si. Můžeš pokračovat. Je to tak. A vypadá, že značky jsou tady turistická cesta. A vypadá, že to značili Češi. Oni sem jezdí do Albánie dělat vlastně turistické trasy a v popisku na ně dáme asi odkaz, kdyby vás to zajímalo o tom něco víc.
kanion je fakt krásný.